Well, this is an interesting experience for me. Pro mě to je velice zvláštní příležitost nebo zkušenost. I feel quite honored to be invited to do this. Velice se cítím poctěn, že jsem byl semka pozván, abych tohle, co dělám, dělal tady. I've played with Ota, I've heard him play. Hrál jsem s Otou, slyšel jsem ho, jak hraje. And I can't imagine that I could add anything to what he's already able to teach you. A nedokážu si představit, že bych byl schopen ještě k tomu, co vás učí, něco přidat. But what I want to do is to share with you about blues guitar. A to, co bych chtěl dneska udělat, je, že bych s vámi chtěl povídat nebo prostě říct vám něco o bluesové kytaře. Which is a very important music for the electric guitar. Což je velice důležité pro elektrickou kytaru. And mostly what I see in the room here are electric guitars. A většinou tady vidím ve vašich rukách elektrické kytary. So we'll have to be careful to not all play at the same time. Takže musíme být opatrní a nehrát všichni zaraz. Or we'll all have to go to the doctor for our hearing. Protože pak bychom museli jít k ušnímu. So I want to just play a little bit of blues for you just to kind of get the right atmosphere this morning. So I need David and Andre. Že by na začátek zahrál trochu blues, aby jsme se dostali do té správné atmosféry. This is a famous old standard blues song. Takže to je strašně slavná standardní bluesová píseň. I really should put on my blues hat before I do this, but I should put my blues hat on, which I left. Jo, že by si měl dát na hlavu ten klobouk. Oh yeah, here we go. So if you're going to play the blues, the first thing you need to do is go out and buy a hat. Takže když chcete hrát blues, tak první věc je, musíte si koupit klobouk. I bought this one for $1 at a flea market over 20 years ago. Takže před 20 roky jsem ho koupil za $1. This is an old song by Robert Johnson. Je to stará píseň napsaná Robertem Johnsonem. Many of you ever heard of Robert Johnson? Slyšeli jste někdo o Robertovi Johnsonovi? Lots of people have done songs by him. Eric Clapton has done this song, which is called Crossroads. Takže to bude píseň Crossroads.
crossroads and try to flag a ride. Down to the crossroads, Lord, I try to flag a ride. Nobody seemed to know me. Oh Lord, they just passed me right by. Got my rider by my side. Going down to Rosedale. Got my rider by my side. You still have a house, babe, down there by the riverside.
the news all around. Run, you can run. Spread the news all around. Standing at the crossroads and I believe, Lord, I believe I finally found some solid ground. Well, it's a little early to play the blues. Huh? I said it's a little early to play the blues. Aha, je to docela brzo na to hrát blues. Okay, Ota sent me a bunch of questions. Takže Ota mě poslal strašnou spoustu otázek. Things that I think he thought would be important for you to hear. Který si myslel, že by pro vás byly důležitý, abyste slyšeli. And it falls in basically 4 different parts. A rozpadlo se to tak na 4 oddíly nebo části. I want to tell you a little bit about myself, I guess. A chtěl bych vám něco říct sám o sobě. And I want to talk about blues as a music. Chci mluvit o blues jako o muzice. And then talk about guitar stuff. I guess that's probably of interest. Možná o kytarách, to by mohlo být zajímavé. And then I want to talk about playing together in what we call jam session. A potom mluvit o tom, o hraní dohromady, tomu, co my říkáme jam. And hopefully we'll have a chance to all play together. Now, what's our time frame? Doufejme, že na konci budeme mít čas hrát. Well, I think it's important if you're going to play music to have a sense of your own personal identity as a musician. Že když je docela důležité, když chcete hrát hudbu, tak mít nějakou takovou vědět o sobě jako o muzikantovi, jako co chcete. Because I think it's important for you to play in tune with the coffee making machine. Je důležitý hrát třeba jako v tónině toho kávovaru třeba, že? So a little bit about myself. Takže trošku něco o mně. I am from Colorado in the United States. Jsem z Colorada ve Spojených státech. And I wasn't actually born there, but I grew up there. Nenarodil jsem se tam, ale vyrostl jsem tam. And I was born in a city called Omaha. Narodil jsem se ve městě Omaha, which is located along one of the major rivers in the United States. A je to na pobřeží jedné z hlavních řek ve Spojených státech. And I only discovered just within the last couple of years that that's actually significant to me. A před několika lety jsem zjistil, že to nějakým způsobem je velice důležité pro mě. Because Omaha is not a very exciting city. It's just kind of a dirty, yucky place. Protože Omaha jako není vůbec nějakým způsobem zvláštní, je to prostě takové nemoc pěkné, špinavé město. But I grew up in a musical family. Vyrostl jsem v hudební rodině. When I was 2 years old, my grandfather built a little banjo for me. A když mi byly 2 roky, tak mi dědeček postavil malé banjo. And it's about this long. Je asi takhle veliké. And I still have it. Pořád ho ještě mám. And I started playing on it, and I would play until my fingers hurt and started bleeding, and my parents would take it away. A hrál jsem na to vždycky tak dlouho, dokud mi nezačaly krvácet prsty a rodiče mi to nevytrhávali z ruky a neodnášeli. And then I would cry because they took it away. A pak jsem brečel, protože mi to vzali. I should get my sunglasses out too. Takže jsem si měl vzít asi i sluneční brýle. So then at about age 8 I started playing the cello in school. A potom v 8 letech jsem ve škole začala hrát na cello. And at about age 11 I switched to the guitar.
V 11 jsem přešel na kytaru. That's because the Beatles came to the United States. A to protože Beatles přijeli do Spojených států. And all the girls were tearing their hair out and they were yelling, Paul, George, Ringo. A ty holky si prostě trhaly vlasy z hlavy a křičeli jména těch Beatlesáků, Paul, Ring, John. And they were not tearing their hair out for cello players. A ty vlasy si prostě netrhali pro hráče na violoncello. So I thought the guitar is probably a better instrument for me to play. A tak jsem si řekl, že kytara bude asi mnohem zajímavější nástroj, na který bych mohl hrát. So I started playing the guitar. Takže jsem začal hrát na kytaru. And part of the reason for that was also that I have two crazy uncles. A taky jedním z dalších důvodů je, že jsem měl dva takové bláznivé strýčky, who also play the guitar. Kteří hráli taky na kytaru. And so our summer vacation was always to go to my grandmother's house where I would hear my uncles playing guitar. Takže prázdniny jsem většinou trávíval tak, že jsem jel k babičce, kde jsem slyšel, jak ti dva strýčkové hrají. And my mother would play ragtime and what they call barrel house piano. A moje máma hrávala, nevím, jak to přeložit, prostě ragtime piano s nima. Boogie woogie and that kind of stuff, you know. So boogie woogie a tak. So anyway, that was what I grew up listening to. Takže s tímhle jsem vyrůstal, tohle jsem poslouchal. Okay, that'll work. Let me tell you a funny story about one of my uncles. A řeknu vám jeden srandovní příběh o jednom z těch strýčků. And there is an important reason for this story. So a je tam jeden velice důležitý bod, proč to říkám. Now my mother told me this story. Moje máma mi to říkala. And all of my uncles deny that this ever happened. Ale všichni strýčkové popřeli, že se to kdy stalo. But because my mother told me the story, it must be true, right? Ale protože mi to říkala moje máma, tak to musí být přeci pravda, že? So one day my grandmother's in the kitchen. She's watching dishes. Takže jednoho dne byla moje babička v kuchyni a umývala nádobí. And she hears screaming out from behind the house. A slyší, jak někdo řve prostě za domem. And my uncle, I think it was my uncle Bernie, he's sitting alone out in the yard, out in the garden. A můj strýček, nejspíš to byl Barney, seděl tam vzadu na pozemku na zahradě. He's about 6 years old. Bylo mu tehdy asi 6 let. And he's sitting on the ground. Seděl na zemi. Nobody anywhere close to him. Nikdo nikde kolem něho nebyl. And he's just screaming. A prostě křičel. And my grandmother, so she's running out there and she says, "What's wrong? What's wrong?" A moje babička prostě tam běžela a křičela, co se děje, co se stalo? And he says, "The cat is scratching me." A on říká, ta kočka mě škrábe. And there's no cat. Nebyla tam žádná kočka. He's sitting there completely alone. Byl tam úplně sám. Out in the hot sun. Na sluníčku. And I imagine my grandmother's thinking, you know, he's been out in the sun too long and he's going crazy or something. A babička si asi říkala, no tak seděl už tady na tom sluníčku hodně dlouho, tak asi začínal z toho bláznit. The cat's scratching me, the cat's scratching me. A on pořád křičel, ta kočka mě škrábe, ta kočka mě škrábe. And so my grandmother says, you know, what cat? What are you talking about? A babička se zeptala, prosím tě, o jaké kočce mluvíš, jako? And he says, the cat that's in the hole. A on říká, no ta kočka, která je v chodbě. The cat that's in the hole? What are you talking about? Kočka, která je v chodbě, anebo možná v díře, jako, nevím, ale asi spíš v chodbě. The hole that I'm sitting on. Aha, takže to byla díra. Takže na té díře, nebo z té díry, na které sedím. So you can imagine in your mind what is happening here. Takže si můžete představit, co se asi dělo v hlavě té babičky, asi nejspíš. A nebo v té díře. He's sitting on this hole and the cat is inside going like this. Takže on seděl na té díře a ta kočka vevnitř se mu prostě škrábala. And so my grandmother says, well, get up. A babička mu říkala, tak se postav, ne? And he says, no. On řekl, ne. And my grandmother says, why not? Babička mu řekla, proč ne? If I get up, then the cat will get out of the hole.
A on říká, no pokud si stoupnu, tak ta kočka se z té díry dostane ven. And you can probably understand why all of my uncles say this never happened. A tak si můžete domyslet, proč všichni strýčkové říkají, že tohle se nikdy nestalo. And I've thought about that story a lot. Hodně jsem o tom slyšel, o tomhle příběhu, nebo přemýšlel jsem o tom. And I've asked myself, well, why didn't he want to get up? You know? A ptal jsem se sám sebe, proč si ten strýček nechtěl stoupnout. And I think it's because it takes a lot of work to dig a hole. A to asi z toho důvodu, protože to trvá velice dlouho, než vykopete díru. And to catch a cat. Chytíte kočku. And to make it go into a hole. A nějakým způsobem ji nacpete do té díry. And then to sit on it. Pak si na to sednete. That's a lot of work. To je prostě spousta práce. So he's got a lot of time invested, he's got a lot of work invested. Takže do toho investoval spoustu času, spoustu práce. And even though it's hurting him, a i když ho to bolelo, he doesn't want to give that up because of all the work that he put into it. Tak se toho nechce vzdát, protože do toho dal tolik práce. Now that I think is exactly like playing the guitar. A něco na ten způsob je prostě hraní kytary. O tom to je. And I think in some cases, being so caught up with playing music can really hurt us. Protože někdy se může stát, že když jste prostě chycení tím, jako hrát muziku, tak to opravdu může bolet. Unless we have some sort of a clear idea what this is all about for us. Pokud nemáme nějakou jasnou představu o tom, co to pro nás je. So, in telling you about my personal history, I'm just trying to share that I guess I've come to discover that being involved in music is much bigger than just me. A ten svůj příběh vám říkám protože si myslím, že být muzikant, nebo jsem objevil, že být muzikant je něco mnohem víc než jenom něco o mně. I think it's interesting that I ended up being so interested in the blues. That's not all I play. A je zajímavé, že jsem byl tak moc zahloubán do blues, že nakonec se stalo, že to není jenom to všechno, co hraju. But blues music is a major area of interest and a major area of concentration for me, I guess. Ale i tak prostě bluesová hudba je to, na co se nejvíc soustředím, co prostě mě nejvíc zajímá. And I mentioned before that my grandfather made a banjo for me. Představuji si, že předtím, než dědeček pro mě udělal to banjo, I learned later in life that he played banjo in a radio orchestra in the 1930s. A potom po čase jsem zjistil, že ten dědeček hrával v rádiovém orchestru ve 30. letech na banjo. And he played Dixieland jazz. A hrál Dixieland jazz. Which is a music that came from New Orleans. Což je hudba, která pochází z New Orleans. Which was also a very important city for blues music. Což bylo taky potom velice důležité město pro bluesovou hudbu. Both of my uncles have played swing, jazz and country. A oba moji strýčkové hráli swing, jazz a country. And I mentioned that my mother plays what we call ragtime piano. Maminka hrávala ragtime piano. And all of those things came out of this music that was called the blues. A to všechno jakoby skončilo v tom, co se, nebo možná pocházelo spíš z hudby, která se nazývala blues. And this was a music that originated in the southern part of the United States. A ta hudba pochází z jižních států, Spojených států. And traveled along the major rivers because they had all of the riverboats in those days. A svým způsobem ta hudba cestovala kolem těch největších řek, protože to hráli na těch lodích. And as I said before, Omaha sits on one of those major rivers called the Missouri River. A jak jsem říkal dřív, tak Omaha, ze které pocházím, je na pobřeží jedné z těch řek, Missouri. And so that music influenced the city of Omaha. A takže ta hudba ovlivnila město Omaha. And all of the other kinds of music that were coming out of the blues also traveled along these waterways and influenced that city. A potom i ty ostatní druhy muziky taky cestovaly po té vodě a ovlivnili to město.
And so my grandfather and my uncles and my mother grew up influenced by this and learned to play this music. A takže můj dědeček, můj strýčkové, moje maminka vyrůstali v tomhle tom vlivu a nasáhli to do sebe. And blues music is one of the it's one of the few really original American music forms. A bluesová hudba je jednou z mála hudeb nebo hudebních forem, která opravdu vznikla ve Spojených státech. And I have become more and more I guess aware of what this music means. A přišel jsem na to jako čím dál tím víc a víc, nebo jsem si vědom toho čím dál tím víc a víc, co ta hudba vlastně znamená. And it's helping me to understand who I am as an American. A pomáhá mi to dokonce porozumět tomu, jako kdo jsem jako Američan. Now, in a little while, we'll talk about the history of blues, and it is really spread all over the world. A pokud budeme později mluvit o historii blues, tak je to prostě rozšířený po celém světě. But I think for every people, we have some kind of a music form that is uniquely our own. Ale myslím si, že každý člověk nebo každý národ možná má nějakou svou hudební formu, která je pro něj jedinečná. And I think it's important to be informed about that. A myslím si, že je velice důležité, aby o tom člověk byl informován. Because I think in every group of people on the face of the earth, there's this song deep down in our soul. A já jsem přesvědčen o tom, že každá skupina lidí, každý národ má nějakou svoji hudbu, nějakou svoji píseň prostě hluboko v duši. And it just flows out of us. A může to vyplynout ven z nás. And it gives us a unique voice. A dá nám to takový jedinečný hlas. And I just have this theory that we live in a time of human history. A mám takovou teorii, že žijeme v čase lidské historie, where it's very important to listen to each other's voice. Kde je velice důležité tady těmto jednotlivým hlasům dobře naslouchat. And so it's fun for me to come and share some things about this music and share with you some ideas about how to play it. A je to pro mě prostě radost nebo zábava tady s vámi sdílet to o té hudbě a prostě mluvit o tom, jak to hrát. But I've also found it interesting to hear music that comes from your country and from other nations in Europe, and it's impacted and changed me. Ale na druhou stranu je pro mě velice důležité zase slyšet tu vaši hudbu, nebo tady evropskou hudbu, a to prostě nějakým způsobem ovlivnilo mě samotného. Okay, couple of other questions that Ota asked me to answer, and I will just do some of these quickly. Takže některé z těch otázek, co Ota poslal, tak je teďka tak trochu proletíme. As I mentioned, I started playing the cello when I was 8 years old. Takže jak jsem říkal, začal jsem hrát na cello, když mi bylo 8. I changed to guitar when I was 11. Na kytaru jsem začal v 11. Got my first guitar for my birthday. Dostal jsem kytaru k narozeninám. And I started taking lessons from a guy who was trying to teach me country western. A začal jsem chodit k pánovi, který se mě snažil naučit hrát country western. And at that time I hated country western. V té době jsem prostě nesnášel country western. So I would do the lessons, but really most what I was learning was copying things from the radio and from records. Takže jsem na ty lekce přeci jenom chodil, ale většinu času jsem trávil tím, že jsem kopíroval věci, co jsem slyšel z rádia a z nahrávek. I did that for years. To jsem dělal roky. Eventually I started studying music in college. A potom jsem začal studovat hudbu na univerzitě. I studied music theory and composition. A studoval jsem skladbu a hudební teorii. And even studied classical guitar for a year. Dokonce jeden rok jsem studoval i klasickou kytaru. And did a little bit of jazz improvisation study. A taky trošku jazzu. But I want to really emphasize that one of the most important influences for me
ale chci zdůraznit, že jeden z největších vlivů na mě were my two crazy uncles. Měli právě ti mý dva blázniví strýčkové. There was just something special about getting together with them. Protože vždycky bylo něco velice zvláštního nebo super na tom, když jsme mohli být dohromady. I mean, I was a young boy. Jo, byl jsem prostě mladý kluk. And have you ever listened to any like bebop jazz guitar players? Guys like Barney Kessel or Johnny Smith or who are some of the other, even George Benson? You ever heard any of those players? Slyšeli jste někdy hráče těch jmen, co teďka jmenoval? To jsou takový bebop jazzoví hráči. Well, my uncle plays like that. Tak můj strýček tak nějak hraje. And I would sit down and he would just go all over the guitar, you know. A já jsem tam prostě jak seděl a strýček běhal prostě jak blázen po hmatníku. And I would watch him and just go. A tak jsem se na něj díval s takovýmhle výrazem tváře. And then he would bring things down to a simple level. He would show me a chord. A potom ty věci dal na takovou jako jednodušší úroveň a začal mě učit akordy. And I would go home and practice that chord, you know. Nebo akord jeden a já jsem prostě šel domů a ten akord jsem prostě cvičil. And so I would practice, you know, for a whole year and then we'd go back on vacation and I'd show him the things that I learned. A takže celý ten rok prostě jsem cvičil ty věci, co mi ukázal a po roce, když jsme zase jeli k babičce na dovolenou, tak jsem to ukázal, co jsem se naučil. And he'd say, that's great. A on říkal, to je super. And then he would go all over the guitar again. A zase začal běhat po hmatníku. And I would go, wow. A zase jsem byl z toho celý vyvalený. But he was always encouraging me. Ale vždycky mě pozbuzoval. About 4 years ago, I went to visit him. Asi tak před 4 roky jsem ho jel navštívit. At that time, he was 82 years old. V ten čas mu bylo 82. And he said, wait a minute, I have something for you. A on říká, hele, něco tady pro tebe mám, počkej chvíli. And he starts looking around in his he has a workshop and a practice studio. A on má takovou dílničku a cvičící studio. And he gives me a book of jazz scales to play. A on mi dal knihu asi nějakých jazzových standardů. Nebo jazzových stupnic. And he gives me a videotape of a guy named Joe Pass. That's an important name to remember if you like jazz guitar. A dal mi video s člověkem jazz. Joe Pass. Joe Pass. And Barney Kessel, who's another one of those. A Barney Kessel, ty dvě jména, pokud máte rádi jazzovou hudbu, si zapamatujte. And he says, take a look at these guys. I think they're pretty good. A on říkal, hele, podívej se na tyhle kluky, ty si myslím, že jsou fakt dobří. 82 years old. 82 letý. Still encouraging me to press forward, to learn and to develop more. Stále se mě snažící povzbudit a dotlačit k tomu, abych se zlepšoval a posunul dál. And I just can't emphasize enough how important it is to have people like that in our lives. A opravdu nemůžu jinak než to zdůraznit, prostě jak je velice důležité mít takovýhle lidi ve svém životě. And it can be just at the level of being friends, you know, and just learning stuff and sharing stuff with each other. To není jenom o tom být prostě kamarádi a učit se od sebe navzájem nějaké věci. But I really encourage you to try to find someone to be a teacher for you that will encourage you like that. Ale chci vás pozbudit tomu, abyste si prostě fakt našli člověka, který pro vás bude jako učitel a který vás k tomu bude pozbuzovat. So I guess my early dreams as a guitar player was first of all to someday try to be able to play like my uncle. Takže jeden z mých prvních snů bylo to, abych jednoho dne uměl hrát aspoň tak jako můj strýček. But I dreamed of becoming a big rock star like the Beatles. Ale měl jsem taky sen o tom být velká rocková hvězda, něco jako Beatles. But that didn't happen. Ale to se nestalo. And I think I'm probably thankful for that. Ale myslím si, že jsem za to velice vděčný. I've been married to the same woman for 34 years. Mám za manželku pořád tu stejnou ženu už 34 let. I have 4 children. Máme 4 děti. Who actually like me. Kteří mě mají rádi. Které mě mají rádi. And my life's been wonderful. A můj život byl prostě super. I am a career musician.
I'm a career musician, a professional musician. Jo, takže jsem profesionální hudebník, but I'm not a rock star. Ale nejsem rocková hvězda. I work about half time for a church. Na půl úvazku pracuji pro jeden kostel. And in this church we have two little rock and roll bands for the music on Sunday. A v tomhle kostele máme dvě takové rock'n'rollové kapelky, aby hráli při bohoslužbách každou neděli. And so my job is to lead all of those musicians and to teach them. A moje práce je to, abych tyhle hudebníky nějakým způsobem vedl a vyučoval. And I lead a small art organization. A taky vedu jednu malou uměleckou organizaci. And I try to sell CDs. Zkouším prodávat CDčka. We just have a new blues CD that is almost finished. A máme už téměř dokončené jedno bluesové CDčko. I have some copies of that here, the kind of the early version of it. Mám tady s sebou takové nějaké čerstvé verze, which you would be welcome to buy if you'd like. Které si klidně můžete koupit, pokud budete chtít. And I have done much more than I ever thought possible. I have done much more than I ever thought would be possible. A myslím si, že jsem udělal za svůj život mnohem víc věcí, než co jsem si myslel, že bude možné. And I just want you to know that opportunities like this are very special to me. A chci vám říct, že taková příležitost, jako je tady dneska, je pro mě velice vzácná. Because I believe music is about relationship and community and about sharing life with each other. A protože věřím tomu, že hudba je prostě o vztazích, o přátelství, o nějakém společenství, o tom, že prostě spolu něco sdílíme ze života. And it's not really about being up there with big bright lights on you and a fog machine and all that kind of stuff. A že to není prostě, nebo hlavní věc není to být někde na pódiu a světla na vás svítí za vámi prostě výrobná mlhy. Even though those things are fun. I když tyhle věci jsou jako super. So I started playing the country western guitar. Takže jsem začal hrát country western. And then started listening to the Beatles. Poslouchal jsem Beatles. And there was in those days some of the early rock and roll bands and surf music. Anybody ever hear surf music? A v té době prostě byly takový ty první rock and rollový a surf, nevím jak to přeložit. You know, like the Beach Boys and jo, něco jako Beach Boys. Stuff like that. When I was 14 years old, I was in a band that was playing that kind of stuff. Well, I unplugged my guitar, so I can't play it. Takže ve 14 jsem byl v jedné kapele, která takovou muziku hrála. And I went to a party. A šel jsem na jednu party. And there was a band who they were playing songs by Jimi Hendrix. A byla tam kapela na té party, která hrála muziku od Jimiho Hendrixe. And I had not heard that music on the radio before that. A předtím jsem tu hudbu prostě v rádiu vůbec neslyšel. It was the first time I ever heard a guitar with a fuzz tone on it. A to bylo prostě poprvé, co jsem slyšel kytaru prohranou přes fuzz pedál. And that sound that it made. A ten zvuk, který to udělalo. You know, what was it, Purple Haze? Hráli Purple Haze. You know, and I just went, wow! A říkal jsem, ty fuck. And it changed my whole world. A to změnilo prostě celý můj svět kytary. And so Jimi Hendrix was my hero for a number of years. A Jimi Hendrix byl můj hrdina po několik let. And then I discovered Cream and Eric Clapton. Potom jsem našel Cream a Erika Claptona. And started learning some of their music. Naučil jsem se nějakou jejich hudbu. And that led then to just a whole bunch of discoveries of music. A tohle to vedlo prostě k tomu, že jsem dělal spoustu objevů v hudbě. Because what I found out was guys like Jimi Hendrix, co jsem objevil, takže borci jako Jimi Hendrix learned from blues players. Se učili od bluesových hráčů.
There's a video, you could probably find this in YouTube somewhere. A existuje to takové video, určitě se dá najít na YouTube. With a blues guitarist whose name is Buddy Guy. I don't know if you've ever heard of Buddy Guy. A video s kytaristou Buddy Guyem, nevím, jestli jste někdy slyšeli takové jméno. And in this video, Buddy is playing on the stage. Na tomhle tom videu Buddy Guy hraje na pódiu. And Jimi Hendrix is right at the front of the stage. A Jimi Hendrix je prostě přímo pod pódiem. And he's got a tape recorder. A má prostě kazetový nahrávač. And he actually asked him beforehand, is it okay if I record this? A předtím, než se tohle stalo, tak se Jimi Hendrix Buddyho Guye ptal, jestli to je v pořádku, že jestli ty může nahrát. You ever seen the videos of Jimi Hendrix where he takes his guitar and he plays with his mouth, you know? Viděli jste určitě ty videa, jak Jimi Hendrix hraje pusou? And or he'll put the guitar behind his back and play it up here like this. Nebo si dá kytaru za hlavu a hraje takhle. He learned that from Buddy Guy. To se naučil od Buddyho Guye. And Eric Clapton listened to the music of people like B.B. King and Muddy Waters and John Lee Hooker. A Eric Clapton poslouchal hudbu od Muddy Waterse, B.B.O. Kinga. And more, as I looked at all of these guys, like the Rolling Stones, a jak prostě jsem se koukal na tyhle chlapíky, jako třeba Rolling Stones. They named their band after a song by Muddy Waters called Rolling Stone. Protože třeba Rolling Stones pojmenovali svoji kapelu po písni, kterou napsal Muddy Waters, Rolling Stone. So the more I looked into these guitar heroes, takže víc a víc, jak jsem se díval na tyhle kytarové hrdiny, I became interested in where they learned to play. Tak jsem se víc zajímal o to, odkud oni se naučili hrát. And that led me back to these early blues players. A to mě prostě dovedlo k těm starým hráčům blues. I've ended up being really interested in blues, as I said, because it's an American music form. A prostě dostal jsem se do toho, že mě velice zajímal blues i z toho důvodu, jak jsem říkal dříve, že to je jedna z amerických hudebních forem. And it has a lot of important things to say about society of slavery. A má mnoho co říct prostě o té společnosti, která vyšla z otroctví. I'm also interested in it because it is a storytelling type of music. A velice mě to zajímá taky z toho důvodu, protože to je příběh říkající typ hudby, nebo příběh vyprávějící typ hudby. And it's all about talking about life. A celý to je o tom, že to vypráví o životě. Now, here's a concept. Tady takový malý koncept. Remember this. Pamatuj si tohle. It's better to be a voice than to be an echo. Je lepší být hlas, než být ozvěna. I want to say something. Chci něco říct. I am a musician and I'm an artist. Jsem hudebník, jsem umělec. And I play the guitar because I want to say something. A hraji na kytaru, protože něco chci říct. Not because I want to play as fast as possible. Ne, protože chci hrát co nejrychleji, jak můžu. Or, learn how to do backflips while I'm playing guitar or something like that. A nebo prostě se naučit dělat salta dozadu zatímco hrajete, nebo tak něco. I want to talk about life. Chci mluvit o životě. And I want to do it with this. A chci to dělat s kytarou. And I'm also interested in blues because guitar is still a very important part of blues. A zajímá mě blues, protože kytara je prostě pořád velice důležitá součást blues. There's a lot of other kinds of music where, electronic stuff is kind of taking over. A je sice spousta další hudby, kde ty elektronické věcičky prostě mají navrch. And I like that music too. Taky to mám rád. Have you guys heard Sigur Rós? The band called Sigur Rós? Znáte někdo kapelu Sigur Rós? They're from Iceland. Jsou z Islandu. S-I-G-U-R is the first part of the name. Sigur. Rós. R-O-S. Rós. Jako růže. Sigur růže. Awesome music. Výborná hudba. But the guitars get buried in it. Ale kytary jsou tam tak nějak pohřbený. So blues still has a lot of guitar.
Takže blues má prostě pořád hodně kytary v sobě. And the last reason is that I think it's okay to be an old guy and play the blues. A třetí důvod, proč si to myslím, je, že je dobré být starý chlap a hrát blues. You know, you're not going to see me, doing the headbanging thing. Prostě mě neuvidíte jako mlátit s hlavou. I'm probably too old to wear spandex and have big hair, and play heavy metal. Jsem asi příliš starý na to, nevím, asi nějaké zvláštní kalhoty nosit, tam mít dlouhé vlasy a hrát metal. But I can have gray hair and I can still play the blues. Ale pořád můžu mít šedivé vlasy a hrát blues. I'm going to take a break from talking just for a second and I'm going to play an acoustic guitar piece for you. Takže teďka na chvíli přestanu mluvit a něco vám zahrají na akustickou kytaru. When we lived in Vienna, když jsme žili ve Vídni, one of the things that we really appreciated were the birds. Tak jedna z věcí, kterou jsme velmi ocenili, byli ptáci. And especially the songbirds who sing beautifully in the spring. Ty písně, které ti ptáci zpívali zvláště na jaře, to bylo úžasné. But in the winter there are these crows that come down from Russia. A potom v zimě se přilétly havrani a vrány z Ruska. And I think the crows are the blues singers of the bird world. A myslím si, že vrány a havrani jsou taky ti bluesoví zpěváci ptačího světa. And they make a lot of noise and they scratch around on the roof of your house. A prostě dělají spoustu hluků, lítají po střeše vašeho baráku. And this is a little guitar piece I wrote that's called The Dance of the Russian Crow. A teď vám zahraju píseň, kterou jsem nazval Tanec ruské vrány. And if everything goes well, you could maybe imagine a crow dancing on the roof of the house. A pokud všechno bude dobře, tak si můžete v tomhle tom vybavit nebo představit ty vrány, jak tam skáčou po střeše toho domu. Okay, we'll see if I can play this today.
All right, playing the blues. Takže k hraní blues. Any serious involvement in an art form involves understanding the history and the meaning of the art that you're trying to make. Takže pokud se snažíte dostat nějakým způsobem do hloubky nějakého umění, tak je důležité nebo dobré porozumět prostě té historii, odkud to ten daný úsek toho umění nebo prostě to umění takový vychází. The reason for that is authenticity. A důvod pro tohle je autenticita. Believability. To be believable. A prostě, aby vám to druzí věřili. You know, no, být důvěryhodný v tom. What I'm talking about is being able to get it into you so that it's really you that's coming back out. Jo, to, o čem mluvím, je, aby se to prostě dostalo do vás, aby potom se to byli vy s tím, co jdete ven. As opposed to just copying somebody else. Nejenom prostě někoho kopírovat. And it's always okay to learn from other people. Je určitě dobré se od ostatních lidí učit. But it's important to make the music our own. Ale je důležité dělat hudbu svým způsobem nebo dělat svou vlastní hudbu. Blues is a music that was born out of a specific historical context. A bluesová hudba je prostě hudba, která vznikla ze speciál nebo prostě s konkrétní historie nebo událostí. And has expanded. A rozmohla se. Gave birth to rock and roll. A dala vzniknout rock and rollu. Gave birth to jazz. Dala vzniknout jazzu. Blues dal vzniknout jazzu. And I think you could almost say also was the source of country music in the United States. A taky můžete říct, že to byl nějakým způsobem zdroj country v Americe. But the root of this music was its connection to the realities of people's life. Ale takový ten kořen té hudby je prostě napojení na reálný život lidí. It was originally about carrying the burden of slavery. A původně to bylo prostě hudba o tom, jako nést to břímě otroctví, o nešení břímě otroctví. And it was done in the context of community life. A bylo to, nebo ta hudba byla poskládaná dohromady prostě v prostředí života v nějaké komunitě nebo ve společenství lidí. And to understand that, let me give you just a very short history lesson. You probably didn't think you were coming here for a history lesson today, but... Ale teď bych vám chtěl říct něco trochu z historie, i když asi tuším, že jste semka nepřišli si poslechnout lekci z historie. I never did like history when I was in school. I hated it, actually. Vždycky jsem nenáviděl historii, když jsem byl ve škole. But then when I figured out there's music in history, I began to be interested. Ale pak jsem zjistil, že v hudbě je taky nějaká historie a to mě začalo zajímat. Slavery existed in the North American continent for about 300 years. V Severní Americe bylo otroctví, nebo existovalo otroctví zhruba po 300 let. I don't know the numbers, but millions of people were brought against their will into bondage in a foreign. Neznám prostě přesný čísla, ale miliony lidí byli prostě vzatý proti svojí vůli do toho otroctví v Americe. So not only did they lose their freedom, takže nejenom, že ztratili svobodu, and they were forced to live in horrible conditions. Byli nuceni žít prostě v strašných podmínkách. And they were made to work for others. A byli donuceni, aby pracovali pro ostatní, no pro druhé. But they were also brought into a completely foreign culture. Ale byli taky dotaženi prostě do úplně cizí společnosti, kultury. A new language,
nový jazyk. Now, I learned about that when we first moved to Austria. Tohle jsem zjistil, když jsme se poprvé přestěhovali do Rakouska. I mean, I wasn't a slave. Nebyl jsem otrok. But I had to learn to speak German. Ale musel jsem se naučit mluvit německy. And it's the strangest thing to be, how old was I then? I was about 40 years old when we moved to Austria. Bylo to velice zvláštní, tehdy, když jsme se přestěhovali, tak mi bylo už 40. I was afraid to answer the telephone. Já jsem se opravdu bál zvednout telefon. Because I couldn't talk to anybody. Protože jsem nemohl mluvit. Just this very simple things like maybe to go buy a pizza. Možná takové jednoduché věci, jako jít si koupit pizzu. I couldn't do it. To jsem fakt neuměl. I felt helpless. Cítil jsem se bezmocný. I felt like a child. Cítil jsem se jako dítě. And I had to go through this whole process of learning a language. A musel jsem projít celým tím procesem, abych se naučil ten jazyk. Now the African people brought 4 things with them. A Afričané si sebou vzali 4 věci. I'll just 3 things. 3. The way they made music was something they brought with them. Takže způsob, jakým dělali muziku, bylo něco, co si přivezli sebou. As I said, music was always made in a group of people. Jak jsem říkal, hudba byla vždycky tvořena v nějaké skupině lidí. They did not have written literature. Neměli psanou literaturu. So they passed on their history and the values of their culture through music. Takže skrz hudbu oni sdíleli nebo nějakým způsobem vyučovali svoje asi děti a svoji historii, kulturu. There was very often a song leader. Velice často tam byl nějaký vedoucí té písně. And in at least one African language, this person was called a griot. A v jedné africké řeči v jazyku se ten člověk nazýval griot. So the griot was a spiritual leader. Takže ten griot byl takový duchovní vůdce. And he was an artist. Byl umělec. And a singer. Ten zpěvák. And his job was to teach each new generation truth about the world. A jeho úkolem bylo každou nastávající generaci naučit pravdu o světě. And they would do this very often in what was called a call and response. A oni to dělali velice často jakým způsobem, jakože zavolání a odpověď. So the leader would sing something. Takže ten vedoucí něco zaspíval. And everybody else would repeat it and sing it back. A ti ostatní to prostě po něm zopakovali a by zaspívali to zpátky na něj. I have an idea, maybe we can do that with a song in a minute. Že mám takovou myšlenku, že to můžeme zkusit s jednou písní za minutku. So for them, the music was all about spiritual things. Pro ně hudba byla o spoustě duchovních věcí. This is the second thing that they brought. Že druhá věc, kterou si přivezli, was an understanding that the world is full of supernatural spiritual stuff. Druhá věc byla, že svět je prostě plný nadpřirozených věcí. So if a tree falls over and hits somebody, takže pokud třeba strom spadne a někoho zabije nebo zraní, we might say, wow, it must have been a strong wind. Tak bychom si řekli, to byl asi silný vítr. Or maybe we would say that tree must have been rotten and was going to die and it just fell over. A nebo si řekneme, no, tak ten strom byl asi nahnilý a umřel. I actually had a tree fall on my house 2 years ago. Mně se dokonce stalo, že mi na dům spadl strom před 2 lety. But that's another story. I'll maybe tell that another time. A to je úplně jiný příběh, možná vám ho někdy řeknu. Well, maybe I'll tell that now because it makes a point. Ale možná to řeknu teď, protože to vede k tomu. And one of these people from Africa would say the tree fell over because there was an evil spirit that was mad at that person and pushed the tree over on them. Takže lidé z Afriky by spíš řekli, že byl nějaký zlý duch naštvaný na toho člověka, na kterého zhodil ten strom. Now we would think that's kind of silly. Aby jsme si říkali, ty vago, to je trochu bláznivý, ne? But that was their understanding of reality. Ale tohle bylo jejich porozumění realitě. Just before the tree fell over on my house, a
těsně předtím, než ten strom spadl na můj dům, I had been painting my house. tak jsem maloval. The whole time we lived in Europe, we rented our house. Celý život, co jsme žili v Evropě, tak jsme žili v pronajatém domu. And so it was time to paint the house. The paint was about 15 years old. Takže v ten čas, kdy jsme malovali, prostě už byl nejvyšší čas vymalovat, protože ten původní nátěr vymalovat byl asi tak 15 let stará. And so I was working on it, I was doing it myself. Takže jsem maloval sám. And I was frustrated because it was taking so long to get it done. A byl jsem fakt už úplně naštvaný nebo vyfrustrovaný z toho, že to trvá tak strašně dlouho. Have you ever painted a house? Anybody ever painted a house? Vymalovali jste někdy celý barák, někdo z vás? Don't do it if you know. Nedělejte to. So I was really frustrated. Takže byl jsem celý z toho naštvaný, vyfrustrovaný. And I actually prayed. A tak prostě modlil jsem se. And I said, God, I need help finishing this job. This is taking too long. A jsem říkal, Bože, já fakt potřebuji nějakou pomoc, abych tohle mohl dodělat, protože fakt to trvá strašně dlouho. 2 days later, my neighbor's tree fell on our house. A o 2 dny později sousedovic strom spadl na náš dům. And I thought, what kind of help is this? A jsem si říkal, co to je za pomoc? But then the insurance company came. Ale potom přišla pojišťovací agentura. They gave me money. Dali mi peníze. It was enough to pay for all the paint. A bylo to tolik, že jsem mohl zaplatit výmalbu. And to hire somebody else to finish the job. A najmout někoho, kdo tu práci za mě dodělá. And I had money left over. A dokonce mi ještě něco zůstalo. So I think maybe there was something spiritual with that tree falling on my A house. takže možná něco duchovního na tom bylo, že ten strom spadl na ten můj dům. So all of that taken together, it would be to say that the African approach to music was that the music was connected to life. Takže celý to, co jsem chtěl říct, bylo, že pro ty Afričany byla hudba něco, co bylo propojené velice blízce se životem. They didn't play this music in theaters or on stages in stadiums. Prostě nehráli tu hudbu v divadlech nebo někde na pódiích, na stadionech. They would play it in houses. Hráli to doma. Or sitting around campfires. A nebo prostě kolem ohně. If you were going to the well to draw a bucket of water, když přijdete ke studni, abyste si načerpali vodu, you had a water song that you would sing when you were getting the water. Tak byste třeba zpívali prostě píseň o vodě, zatímco byste tu vodu prostě tím belíkem nebo větrem vytahovali ven. If you were falling in love and had a beautiful girlfriend, nebo pokud byste se zamilovali a měli byste krásnou přítelkyni, you would sing about that. Tak byste o tom zpívali. And the old man, the griot, the tribal leader, a ten starý člověk, ten vedoucí toho klanu, ten griot, he would sing a song to you about what it means to be a husband of a woman. Tak on by vám na to potom zaspíval píseň, co to pro vás znamená být manžel. So I'm going to play an old blues song for you. Takže vám zahraju starou bluesovou věc. This is by a guy named Blind Willie Johnson. A je to od člověka, který se jmenuje asi slepý Billy Johnson. He really was blind. On byl opravdu slepý. And that's a story all by itself. A to je prostě příběh. But this is the kind of song that is a teaching song. A tahle píseň je prostě ten druh vyučující píseň. And we probably can't take time to translate all of the words. Ale možná asi nemáme čas na to přeložit všechny ty slova. But he starts out saying, I'm going to ask a question. Ale začíná tím, když zpívá, že já se vás zeptám, nebo zeptám se jednu otázku. Answer me if you can. Odpověz mi, jestli můžeš. Anybody here can tell me. Může mi tady někdo říct? What is the soul of a man? Co je duše člověka? This is my version of his song. Takže to je moje verze této písně.
Answer me if you can. Anybody here can tell me what is... Oh, wait a minute. Gotta have the blues hat. I'm gonna ask a question. Answer me if you can. Anybody here can tell me what is the soul of a man? What is the soul of a man? I've been out in foreign countries. I traveled distant lands. I found nobody there could tell me what is the soul of a man? What is the soul of a man? So won't somebody tell me? Answer if you can. Won't somebody tell me what is the soul of a man? What is the soul of a man? I heard some people talking, and I came up just in time. Lawyers and them doctors, they were speaking, and they say a man, he ain't nothing but his mind. A man ain't nothing but his mind. But I read my Bible often. Lord knows I try to read it right, near as I can understand. It ain't nothing but a burning light. Nothing but a burning light. So won't somebody tell me? Answer if you can. Won't somebody tell me what is the soul of a man? What is the soul of a man? Now Christ, he attended the temple, and all the people there, they stood amazed. Showed him lawyers and him doctors how he raised a man up from the grave. I said he raised a man up from the grave now, y'all. So won't somebody tell me? Answer if you can. Won't somebody tell me what is the soul of a man? Won't somebody tell me? Answer if you can. Won't somebody tell me what is the soul of a man? What is the soul of a man? So that's blind Willie Johnson, Tak to byl slepý Billy Johnson. and I recommend checking it out. It was not entertainment; To nebylo představení, it was life. to byl život. So the blues went through all these different stages of development. Takže blues prošlo spoustou úrovní vývoje. The earliest songs were not really blues as we would know it; they were African songs.
Takže ty první písně prostě nebyly takový to blues, jako to známe, prostě to byly africké písně. And they were work songs. Potom byly pracovní písně. And they would sing these songs while they were working in the field. A ty zpívali zatímco pracovali na poli. There's an old blues singer, his name is Leadbelly. Je jeden starý bluesový zpěvák nebo hráč, Leadbelly. And he did a song about picking cotton. A ten napsal píseň o sbírání bavlny. And it went, jump down, turn around, pick a bale of cotton. Jump down, turn around, pick a bale of hay. Jump down, turn around, pick a bale of cotton. Jump down, turn around, pick a bale of hay. Whoa, Lordy, pick a bale of cotton. Whoa, Lordy, pick a bale of hay. And so the leader would sing probably, whoa, Lordy. Takže ten vedoucí zpěvák vyspíval tady tohle sto. And all the workers would sing, pick a bale of hay. A ti ostatní zpěváci by zpívali zvedni kus slámy nebo něco takového v překladu. So, or pick a bale of cotton. A bale is, they would get all this cotton and pack it together in a bundle, and it was called a bale. Takže bale je asi nějaká krabice nebo prostě nějaký svazek a té bavlny, co dáš dokupy. They have machines that do that now. Teď na to mají stroje. You want to try it? You want to try it? Chcete si to zkusit? So pick a bale of cotton. Takže pick a bale of cotton. Yeah. So my part. Takže moje část. Is whoa Lordy. That's easy, I guess. Takže to je moje část. Your part is pick a bale of cotton. Takže vaše část je pick a bale of cotton. And then oh Lordy. Pick a bale of hay. A potom je pick a bale of hay. So here we go. We're out in the field. We start. Jump down, turn around, pick a bale of cotton. Jump down, turn around, pick a bale of hay. Jump down, turn around, pick a bale of cotton. Jump down, turn around, pick a bale of hay. Whoa, Lordy, pick a bale of cotton. Whoa, Lordy, pick a bale of hay. Whoa, Lordy, pick a bale of cotton. Whoa, Lordy, pick a bale of hay. And so you'd sing that for hours and hours and hours. Takže tohle byste zpívali tak hodiny a hodiny a hodiny. And so, you're picking and you're working and you're singing. Takže prostě zvedáte ty věci, pracujete, zpíváte. These early slaves were exposed then to Christianity. A tihle první otroci byli nějakým způsobem donuceni ke křesťanství. And they began to really identify with Israel in bondage under Pharaoh and Moses as the leader who was velice se stotožnili prostě s tím příběhem Izraelců, když byli jako otroci v Egyptě pod faraonem. And the songs about these spiritual themes had a double meaning. A takže ty písně nebo ty duchovní písně měly prostě dvojí smysl. So the promised land, takže zaslíbená země. The Bible talks about the promised land and the idea is it's kind of like heaven. Takže v Bibli se mluví o zaslíbené země a ta myšlenka je, že to je něco jako nebe. But the promised land in slavery and in blues, ale zaslíbená země v otroctví a v blues was to escape to the north and to get away from the south. A bylo to, že uteču z jihu a dostanu se na sever. And so these songs became a means of keeping hope of freedom alive. A takže tyhle písně nějakým způsobem udržovaly tu naději, živoucí naději o svobodě. It also became a secret language. A staly se takovou tajnou řečí. So the slaves would be singing to each other. Takže otroci by zpívali. One day I'm gonna be free. Jeden den, jednou budu svobodný. I said one day, Lord, I'm gonna be free. Že jednoho dne, Pane, budu svobodný. I'm gonna see the promised land. Uvidím tu zaslíbenou zemi. Are you gonna come with me? Půjdeš se mnou? Well, I said one day, říkám jednoho dne, I'm gonna be free. Budu svobodný. I said one day,
me. A ty půjdeš se mnou, nebo chceš jít se mnou, So proč nejdeš se mnou? they'd be singing about how they're going to be free and go to the promised land. Že oni by zpívali o tom, jak půjdou do zaslíbené země. And the slave master is saying something like, wow, those colored people sure can sing. Can sing. A ti jejich otrokáři by si říkali, hele, tihle barevní lidé ti opravdu umí zpívat. But what they were singing is, we're getting ready to escape. Ale co si tím říkali, hele, připravme se na útěk. You know, I encountered something like that here in this country. Našel jsem, nebo přijde mi, že něco podobného bylo i tady v téhle zemi. When I met Ota, that was in 1990. Myslím, že když jsme se s Otou seznámili, tak to byl rok 90. He totally surprised me. A mě úplně překvapil. He was together with a bunch of friends in Prague, all great musicians. Byl pohromadě s takovou bandou muzikantů v Praze. And we had this great jam session. A měli jsme nějaký super jam session. It was so cool. Fakt super. And I was so surprised because I didn't think there would be any rock and roll musicians in, well, it was Czechoslovakia then. A opravdu jsem byl překvapen, protože jsem nečekal, že by byli rock'n'rolloví hudebníci tady, tehdy to ještě bylo Československo. Because of communism. Kvůli komunismu. And I started doing some reading and some research. A tak jsem začal číst a hledat, zkoumat. And I found out that here in this country there were a lot of songs written in secret language criticizing communism. A zjistil jsem, že prostě tady u nás bylo spoustu písní napsáno takovou tajnou řečí, která kritizovala komunismus. And were being played on the government radio stations. A dokonce to hráli na normálních radiostanicích. Because the censors weren't smart enough to understand what the song was about. Protože ti cenzoři nebyli natolik chytří, aby to odhalili. So you have a history of a little bit the same kind of thing right here, and I'm sure that there are many of you who know more about it than I do. Takže si myslím, že máme nějakým způsobem něco společného v historii a určitě mnozí z vás ví mnohem víc než já. And that music was about keeping the hope of freedom alive. A ta hudba byla prostě o tom, že udržovala tu naději svobody nebo o svobodě živou. You heard of the plastic people of the universe? Slyšeli jste o Plastic People of the Universe? You have a lot to owe to them. A myslím si, že jim spoustu nějakým způsobem dlužíte. When they were arrested, a jednoho dne byli zatčeni. It motivated people like Václav Havel and other intellectuals. Ale to motivovalo lidi jako Václav Havel a další. To begin to publish plays and writings and to criticize the communist government. Aby začali víc a víc prostě publikovat své hry a další věci, které kritizovaly komunismus. And it paved the way for change. A to nějakým způsobem vydláždilo tu cestu ke změně. And it had a lot to do with the whole art of your country. A nějakým způsobem to mělo co dělat s uměním v České republice, v Československu. So back to the blues in my country. Takže zpátky k blues do Ameriky. So here's a whole group of people that had no education. Takže máme tady kupu lidí, kteří neměli žádné vzdělání. Their whole understanding of how to live life had been taken away. Jejich celý koncept o tom nebo představa, jak žít život, byla ukradená. Their concept of family had been destroyed. Jejich koncept rodiny byl totálně rozbořen. Because slaves were treated like cattle. Cows. Protože otroci byli, nebo s nimi bylo zacházeno jako s dobytkem. And so very often the young were sold to other slave owners. Protože, nebo spoustukrát se stalo, že ti mladí byli prodáni prostě dalším otrokářům. And so the slaves were bred to sell the offspring just like you would do with cattle. Takže one more, please. They would breed the slaves so that they would have babies and sell them. No, že prostě viděli to, že ti mladí byli prodáváni prostě do otroctví. So that would destroy the idea of what a family is about.
Takže to prostě zničilo tu představu o tom, jak rodina má vůbec vypadat. It would destroy the idea of fatherhood and motherhood. Takže zničilo to prostě představu o otcovství, mateřství. And it also, this whole system would destroy the idea of any kind of independence or free thinking. A tohle prostředí taky zlikvidovalo jakýkoliv prostě smysl pro svobodu nebo nezávislé myšlení. And then suddenly, after the Civil War, slavery was over. A potom najednou po občanské válce bylo s otrokářstvím nebo s otroctvím konec. But here were all these people and the suffering kept going. Ale tyhle lidi pořád měli nějaký utrpení, který pokračoval. So I want to share with you a blues song from 1927. Takže vám zahraju píseň, bluesovou píseň z roku 1927. I need to tell you a little bit of the history. Musím vám říct něco o historii. You've heard of Katrina, the Hurricane Katrina? A slyšeli jste určitě o hurikánu Katrina. The big flood that happened in New Orleans? Který způsobil tu obrovskou povodeň v New Orleans. That happened before in 1927. To se stalo taky v roce 1927. And over 1 million people were homeless. A více než 1 milion lidí se stalo bezdomovci. And they were evacuating people away from the flood. A tehdy evakuovali lidi pryč z té povodně nebo od té povodně. And in those days many of the slaves were still working in fields for landowners because that's all they knew how to do. Ale pořád ti otroci pracovali pro majitele té půdy, která tam byla, protože to bylo jediné, co uměli. And many of the landowners said, don't evacuate the slaves. If they get away, or the black workers, don't evacuate them, they'll never come back. A spoustu majitelů té půdy kolem New Orleans říkalo, neevakuujte ty černochy nebo ty pracovníky, protože pokud je evakuujete, tak už se nikdy nevrátí. So they gathered them together and they forced them to work on these dams to keep the floodwaters back. A že donutili je pracovat na vytvoření nějakých přehrad, aby to zabránilo té povodní. And here's a song about that flood. A tohle je píseň o té povodní. It was written in 1927. Byla napsána v roce 1927. It's kind of my version. To je moje verze. The high water got me barred. Wanna go back to Helena? Oh yeah. The high water got me barred. I woke up this morning, there was water backing up in my yard. Water backing up in my window and water backing up in my door. Water backing up in my window, water backing up in my door. Don't want to leave my happy home, but I just can't stay here no more. Now they want me to work on the levee, and they're coming to take me down. They want me to work on the levee, and Lord, they're coming to take me down. I'm afraid the levee just might break up. I'm afraid that I just might drown. Now the sheriff, he came after me and chased me all around Arkansas. Sheriff, he came after me, chased me around Arkansas. He not gonna be satisfied till he got me behind them bars.
to jail. And I said, I ain't gonna carry no sack. Work fine to go to jail. I said, I ain't gonna carry no sack. I ain't gonna die on the levee. I sure ain't gonna break my back. So some of the words of that song. They want me to work on the levee and they're coming to take me down. They want me to work on the levee, that's the dam. Aha, takže donutili mě pracovat na té přehradě, nebo na hrázi. And they're coming to take me down there. A prostě přišli, nebo jdou, aby mě tam sebrali, vzali tam pracovat. But I'm afraid that levee just might break. Ale obávám se toho, že ta hráz se prostě protrhne. And I'm afraid that I might drown. A bojím se, že utonu. The fact is that they forced some of these people at gunpoint to actually work on these levees. Spoustu z těch lidí, nebo na spoustu z těch lidí byla namířená pistole, aby tam tady na těch hrázích vůbec pracovali. And it's actually a very miserable part of American history. A to je prostě jedna z těch otřesných částí americké historie. And I sing that song because I want to keep telling people that happened. A tuhle tu píseň zpívám prostě, protože chci tuhle tu věc prostě lidem říct. And it shouldn't happen again. A o tom, že už by se to nemělo stát nikdy znovu. So after about that time, 1927, takže kolem toho roku 1927, a lot of these black workers from the South began to leave and they would go north to big cities like Chicago. Tak spoustu z těch pracovníků odešla z jihu a šla na sever do velkých měst, jako třeba Chicago. And that big flood, I think, was a factor in that. People didn't want to go back home where it had been destroyed, so they went to the cities. Ta velká povodeň byla asi takovým faktorem v tomhle tom, že ti lidé už se nechtěli vrátit zpátky domů. About this time, radio was invented and recordings were invented. Takže ten čas se začalo rozvíjet rádio, bylo vynalezeno rádio, prostě nahrávky. For the first time there was the opportunity to actually make money and have a career as a blues singer. A v ten čas začalo být možné vydělat peníze, no mít prostě kariéru postavenou na tom, že jsem bluesový zpěvák, bluesový hráč. And so the record companies sent people out looking for these singers. A tak prostě nahrávací společnosti posílali svoje lidi, aby tyhle zpěváky hledali. That's how Robert Johnson was discovered and recorded his famous album in 1939. A takhle byl objeven třeba Robert Johnson a bylo nahráno jeho super album v roce 1939. On November 23rd. 23. November. 23rd. Listopad. So that's coming up here in a couple of weeks. Takže to máme za pár týdnů. The 70th anniversary of the most important blues recording ever made. Takže 70. výročí na nejdůležitější nahrávky v bluesovém světě. That's where that song Crossroads came from. Z téhle nahrávky třeba pochází ta píseň Crossroads. And Sweet Home Chicago, if you've ever heard that. Nebo Sweet Home Chicago, jestli jste tuhle píseň někdy slyšeli. I know the date because it's also my wife's birthday. A ten datum si pamatuju z toho důvodu, že ve stejný den se narodila moje manželka. So in Chicago they started having electric guitars. V Chicagu začali mít elektrické kytary. And guys like Muddy Waters began to sing a city blues. A lidi jako Muddy Waters začal zpívat také městské blues. It sounded kind of like this. Znělo to nějak takhle. Well, I'm just a poor boy. Lord,
got no spare meat on my bone. And so suddenly all of this commercial influence came in. A takže pak najednou přišel takový ten komerční vliv na tohle sto. And then the music became unpopular and it was discovered later in England. A ta hudba se stala prostě nepopulární, ale později objevili v Anglii. And some of these blues musicians were invited to come to England and to play and to record music. A tyto bluesoví hudebníci byli pozváni, aby přijeli do Anglie a hráli a nahrávali tam. There's a really great CD if you can find it. It's called the London Sessions. A je úplně skvělé CDčko, jmenuje se to London Sessions, jako londýnské nahrávky. And Howlin' Wolf is the black bluesman who was invited to London to play. A na tomhle CDčku hraje Howlin' Wolf, což byl černoch. And in the band, in the studio, a v té kapele ve studiu was Eric Clapton. Byl Eric Clapton. Ever heard of him? Slyšel někdo z vás o něm někdo? Ringo Starr. Ringo Starr byl tam. A guy named Rory Gallagher. I don't know if you've ever Rory heard of him. Gallagher. And a couple of the members of the Rolling Stones. A další nějací borci z Rolling Stones. And in some of these cuts, you can hear Muddy Waters teaching them how to play the songs. A na různých částech prostě toho CDčka můžete slyšet, jak Muddy Waters je učí hrát. Howlin' Wolf? Muddy Waters? Howlin' Wolf, sorry. Jo, tak Howlin' Wolf. And so then these guys started playing this music. Takže tihle chlapíci pak začali hrát tuhle muziku. So here's a song by Cream. Že tohle je píseň od Creamu. I don't know who really wrote this. Opravdu nevím, kdo to napsal. We can all sing it. Your part is. Takže můžete zahrát, zaspívat dohromady a vaše část je tohle. I said you can have your wife, and I loves that woman too. I said you can have your wife. That's one of the songs they did. Že to je jedna z těch písní, co udělali. How about? Ever hear this before? Slyšel to někdo z vás, tuhle píseň? They might fill spoons full of diamonds, might fill spoons full of gold, but just a spoon of your precious love, well, it'll satisfy my soul. I'm talking about the spoonful, spoonful, spoonful. So Eric Clapton and Cream did about a 10-hour version of that. A Eric Clapton a Cream udělali takovou 10hodinovou verzi této písně. It was written by a guy named Willie Dixon in Chicago. V Chicagu tuhle píseň napsal člověk, který se jmenoval Willie Dixon. For Muddy Waters. Pro Muddyho Waterse. So as I mentioned before, you can find Hendrix on video watching Buddy Guy, another. Takže jak jsem zmínil dřív, tak můžete na videu najít, na jednom z videí najít Jimmyho Hendrixe, jak kouká na to, jak hraje Buddy Guy. Stevie Ray Vaughan, everybody hear of him? Probably. Slyšel někdo o Stevie Ray Vaughanovi? Went back and borrowed guitar sounds from Jimi Hendrix. Si prostě půjčoval de facto zvuk kytary od Jimmyho Hendrixe. But he also played with a lot of very prominent bluesmen like B.B. King and John Lee Hooker and hrál, ale taky ze spoustou prostě prominentních bluesových hráčů jako B.B. King a Johnny Lee Hooker. And so today blues is associated a lot with heavy distorted electric guitar. Dneska je blues trochu provázáno prostě se zvukem ke těžké zkreslené kytary. But really I believe it's about passion. Ale opravdu věřím tomu, že to je o vášni. It's about expressing the stuff of life with passion. Je to prostě o tom, že z vášní vyjádříte prostě to, co se děje ve vašem životě. And it's using your instrument. A je to o tom, že použijete svůj instrument, nástroj. And it's using your voice. Použijete svůj hlas. Connecting with all the stuff that we deal with.
a propojíte to prostě s tím vším, co se ve vašem životě děje nebo čemu čelíte. So we could write a blues song today about the worldwide economic crisis. Takže bychom třeba mohli napsat dneska blues o tom, jak je prostě na tom svět špatně v celé té ekonomické krizi. And sing that with passion. A s vášní to prostě zaspívat. And you know, I like to play lead guitar. There's no question about that. A prostě musím říct, že fakt mám rád, když hraju solovou kytaru. But what I'm really looking for in that, ale co tam opravdu hledám, is that place where there's just a release of what's deep in my spirit, deep in my soul. Prostě místo, kde můžu nějak vyjádřit nebo prostě vyhodit ze sebe ven, co tam je. Jako. I'm really not so interested in playing in the Phrygian mode. What is that? I'm not interested in a particular complicated scale. A že mě prostě až tak jako netankuje jako hraní v nějakých složitých stupnicích. That nobody would understand except maybe another esoteric music theorist or something. Že by tomu prostě nikdo, kromě nějakého ezoterického dalšího hudebníka, který tohle všechno zná, rozuměl. The point of playing this instrument, the point behind playing this instrument, prostě cíl za tím, že hrají na tenhle nástroj, is to grab somebody's heart. Je, abych prostě chytil někoho za srdce. And get them to understand something. A aby něco prostě pochopili. Right? Jo? There's a funny thing about guitar. Jedna taková zvláštní věc, nebo zajímavá věc o kytaře. As soon as you get one in your hands, potom, co jednu máte v ruce, suddenly you want to sit in front of people and play for them. I don't know why that works that way. Prostě chcete sedět před ostatními lidmi a zahrát jim něco. Well, I think that's okay. You know? To je jako v pohodě. But you need to have something to say. Okay. Ale musíte mít něco, co chcete říct. And it needs to come out in the music that we play. A to prostě musí jít z té hudby, co hrajete. And so here's another thing to remember. Takže tady je další věc, kterou bych chtěl, abyste si zapamatovali. Here's just two things that you should remember. Like I said before, it's better to be dvě věci, které byste si měli zapamatovat, jak jsem řekl předtím. Better to be a voice than an echo. Je lepší být hlasem, než být ozvěnou. And don't play to impress somebody. Nehrajte, abyste někoho nebo na někoho udělali dojem. Play to express something. Ale hrajte proto, abyste něco vyjádřili. That's what it's about. Tak to je okay. O tom to je.